Dobrý den, vítám vás u další reportáže a dnes z Hořického muzea, kde dnes začíná výstava Zdeňka Buriana s názvem Dobrodružství pravěku. Na výstavě jsou zobrazena Burianova díla, zachycující každodenní život v pravěku. Pan Martin Vitkovský, dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás ráda zeptala, jak se vám pracovalo s Hořickou archeologickou sbírkou ke vztahu k ilustracím? Zdeňka Buriana. Tak pracovalo se mi krásně, protože my, když jsme se poprvé bavili tady na to téma uspořádat tady výstavu Kreze pero, kreze pa, olejomaleb Zdeňka Buriana s kurátorkou výstavy doktorkou Janou Cerbanovou, tak nás napadlo, že bychom právě ty Burianovy kresby mohli doplnit o ty trojrozměrné exponáty, o ty artefakty, které jsou právě schovány tady v Hořickém muzejním depozitáři. Je to archeologická sbírka, kterou bez nadsázky můžu označit jako sbírku malého národního muzea. A protože já jsem tu sbírku před několika lety zpracovával a když jsme dávali dohromady vlastně koncept té výstavy, tak jsem věděl, že už tady budou vystaveny perokresby k dílu Eduarda Štorcha, bronzový poklad. Věděl jsem, že tady budou lovci mamutů, věděl jsem, že tady bude Minehava. Hned vlastně nás vlastně napadlo to, nebo mě napadlo, co do těch vitrínek doplnit. To znamená, jak jsem již řekl, jsem pracoval na té sbírce, prováděl jsem tady inventarizaci, tak bronzový poklad byl jasný, věděl jsem, že využiju část depotu bronzového pokladu, který byl nalezený tady nedaleko u Holovous, na Holovouském chlumu. Pokud jsem si vzpomněl na lovce mamutů, tak jsem věděl, že tady nesmí chybět ten krásný mamutí kel, který byl nalezený kolem roku 1900 v Březovickém lomu a tak dále. Bylo to pro mě v podstatě velice jednoduché, protože tu práci tady za mě udělali jak Zdeněk Burian, Eduard Štorch, ale i také archeologové, kteří zde v Hořicích vlastně fungovali v 19. a na počátku 20. století. Dobrý den, já bych chtěla v Hořicích přivítat pana Rostislava Valicu, předního znalce díla Zdeňka Buriana, který byl také odborným konzultantem při přípravě výstavy Dobrodružství pravěku. A chtěla bych mu položit několik otázek. Tak Rostio, mohl byste nám říct něco o vztahu Zdeňka Buriana a Eduarda Štorcha? Eduard Štorch s Burianem měli na jednu stranu velice korektní vztah, navzájem si sami sebe velmi vážili, což dokládají korespondence, ale nesmíme zapomenout na to, že Štorch nebyl jen spisovatel, on byl především učitel, pedagog, a to se v té korespondenci občas projeví, když to znamená, že Štorch někdy v těch požadavcích na tu změnu ilustrací Buriana tak trošku, řekněme, sekíroval. Ale Burian to vždycky jako poctivě měl ten vztah jako té ilustraci velmi profesionální, vždycky jako to, řekněme, naprosto mu vyhověl ve všech jeho požadavcích, bez jakéhokoliv nějakého komentáře. Takže to je takový zajímavý vztah. A druhá otázka je na perokresby, kvaše a barevné pastely, protože my jsme při přípravě této výstavy pracovali především se sbírkou Hořického muzea a chtěla bych se zeptat na tento výtvarný materiál v kontextu celého Burianova díla. No tam je jedinečné, že vlastně ke Štorchově dílu Burian udělal vlastně jenom několik věcí ve své nejlegendárnější technice, a to je s černobílým kvaši, která je v jistých holeních taková spektakulární, řekněme hollywoodská, a to se vlastně ke Štorchově dílu hodí, že velkou část toho ilustračního celku tvoří perokresby a pastely, které působí takovým intimnějším dojmem a vlastně i na té celé výstavě se to projeví, že působí takovým komorním charakterem a v tom nejlepším slova smyslu. Paní Petra Zachovalová, ředitelka muzea, dobrý den. Dobrý den. Já bych se vás ráda zeptala, kdo všechno přispěl a pomohl tady s výstavou dnešní. Tak výstava vznikla ve spolupráci s nakladatelstvím Albatros a na výstavu byla zapůjčena 3 díla z Moravského zemského muzea.
A tomu velmi děkujeme. A také tady budeme mít další jedno dílo z Ministerstva zemědělství, které budeme ukazovat, prezentovat veřejnosti až od 17. září. A dnešní výstava potrvá až do konce roku, to znamená do 20. prosince. Můžete k nám kdykoliv přijet.